ty? Ještě 83. No, tak to se tam najdeme. Čau, Eva, už čau, večer tady. Čau, chlopové! Čau. Bych mu chrál natáčet. Jdeme na Vegas. Jsme na Las Vegas Boulevard, tam jsme přijeli asi 5 hodin odpoledne. Prohlížíme si toto světoznámé město, kasín, město, kde voda a elektrická energie přichází z nedaleké obrovské přehrady. Město, které leží v poušti a velice rychle se rozrůstá. Je zde veliké množství hotelů, největší hotel ve Spojených státech amerických, Metro Goldwyn Mayer, který má 5005 pokojů. Do města přijíždějí mladé páry, které chtějí uzavřít sňatek. Je zde řada kaplí, kde je sňatek umožněn. Nejrůznější hotely, například hotel Mirage, hotel Cesar. A tady stojíme v části malé Benátky, vyrostl zde Dožecí palác. Zde opět jsme u tajuplného ostrova s pirátskou plachetnicí. Teplota v těch podvečerních hodinách byla ještě kolem 30 stupňů, takže u těch vodních ploch a vodotrysku bylo příjemné osvěžení. Zde vidíme Campanilu, Dožecí palác, Ponte Rialto a jsme vlastně na chvíli v Benátkách. Tyto stavby zde ještě před 2 lety nebyly. Stromy a zeleň je zde zavlažována. Vždyť okolí Las Vegas je pustina.
Někteří členové naší výpravy také zkusili štěstí v kasínu. Bylo střídavé, několik dolarů jsme vyhráli, o něco více prohráli. Pohádkový hrad. Jsme v New Yorku u kopie sochy svobody. Zde vstupujeme do herny. Všude klimatizace. Mladí i starší zkoušejí štěstěnu. A tady jsme na Manhattanu, Empire State Building. Je již asi 11 hodin večer a město je přeplněné chodci a automobily. Další hráčské doupě, to je hrůza tady. Jsou to šifra. Las Vegas, mnozí zkusky to špatíruje. Monte Carlo. Thank you.